Dále tady máme hádání vzorečku algoritmu. Já vám v tomto videu ukážu, jak to řeším já. Jsem si jistý, že jsou i lepší metody. Viděl jsem nějaký přes soustavy rovnic. Nicméně já mám nejvíc natrénovaný ten svůj způsob. Je to podobné hádání vzorečku, jako jsme si ukazovali v předchozích videích. A ukážu vám, jak na to. Tak jako první tady máme algoritmus, který nkrát provede tento cyklus. Vidíme tady, že Ačko se nám zvedá lineárně, roste lineárně a Bčko závisí na tom lineárním růstu Ačka. Takže já si rovnou už teď můžu vypsat, jaké budou hodnoty Ačka. Mám tady hodnoty a napsal jsem si jenom 4 iterace, protože si myslím, že 4 iterace nám budou stačit. Takže po první iteraci bude hodnota Ačka 3, pak 5, pak 7 a 9. A jelikož Ačko roste lineárně a mám n a ten cyklus se mi provede nkrát, tak ve výsledném vzorečku bude n na druhou. Tak já si teď vypočítám hodnotu Bčka, takže to bude A plus B plus 1, takže tady to bude 3, další Bčko bude 9, 17 a 27. Tak, jelikož tady vím, že v tom vzorečku bude n na druhou a tady mám kolik iterací tam mám, tak já si rozepíšu hodnoty toho n. Takže 1 na prvou je 1, 2 na druhou je 4, 3 na druhou je 9, 4 na druhou je 16. A teď se pokusím hádat ten vzoreček tak, že zase budu hledat tu řadu. Já vyzkouším dát tady jedničku, jako 1n na druhou. Takže si tady všude doplním krát 1 a mám 1 krát 1 je 1 plus kolik je to 3? Plus 2, takže 1 plus 2 je 3. Takže já si zapíšu plus 2. Pak tady mám 4. 4 plus kolik je 9? Takže zapíšu si 5. 9 plus kolik je 17? A 16 plus kolik je 27? Tak, mám tady nějakou řadu. A přesně tuto řadu jsem potřeboval najít. Proč? Protože ona se zvedá lineárně. Takže 2 plus 3 plus 3 plus 3. A to je to, co tady já budu hledat v těch řadách. Takže tady mám všude plus 3 a vím, že jsem se trefil do toho vzorečku. Takže vím, že toto bude 1n na druhou. Co s tímto? No tady vím, že se mi to každou iteraci zvýšuje o 3. Plus 3, takže já vím, že tady bude 3n. A to poslední číslo si můžu jednoduše dopočítat, takže to vyzkouším. Když tam dosadím vlastně do té první iterace, tak to bude 1 plus 3 je 4, minus 1 je 3, takže já tady dám minus 1. A zkusím i druhou. Takže 4 plus 6 je 10, minus 1 je zase 9, takže jsme si to potvrdili a toto je náš výsledný vzoreček. Pojďme zkusit ještě druhý příklad. Tady tentokrát to Ačko nám už neroste lineárně a ještě v tom Bčku máme taky dvakrát to Ačko. To znamená, že můžeme usoudit, že ve vzorečku bude 2 na n-tou. Pojďme si zase rozepsat ty hodnoty. Mám tady zase 4 iterace a myslím si, že 4 nám budou stačit. Takže to bude minus 4 plus 3 je minus 1. 1, 5,
a 13, to jsou moje hodnoty Ačka. A teď si vypočítám hodnoty Bčka, takže to je 2 krát minus 1 plus 4, takže to je 2, minus 3 je minus 1. Takže 2 minus 1 je 1, minus 3 je minus 2. 10 je 5. A 26 minus 3 plus 5 je 28. Tak, a teď tady vlastně počítám z 2 na n-tou. To znamená, zase já si tady rozpíšu hodnoty 2 na n-tou, takže 2 na prvou je 2, 2 na druhou je 4, 2 na třetí 8, to je 16. Tak a zkouším hádat zase ten vzoreček. Takže já si tady doplním jedničku a zkouším si zase dělat tu řadu. Takže 2 plus kolik je minus 1, takže dám minus 3, 4 minus 6 je minus 2, 8 minus 3 je 5 a 16 plus 12 je 28. Tady vidíme, že tam nám to roste takhle, to znamená, musíme ještě přidat. Ta jednička je málo, takže já zkusím dát 2. A vytvoříme další řadu, takže tady bude všude krát 2. Takže 4 minus 5 je minus 1. 8 minus 10 je minus 2. 16 minus 11 je 5. A 32 minus 6 je 28. Zase ta křivka se nám takto zhoupla, takže hledáme dál. Vyzkouším třeba 3. Takže tady všude dám krát 3. Takže 6 minus 7 je minus 1. 12 minus 14 je minus 2. 24 24 minus 19 je 5. A 48 minus 20. Takže zase ta křivka už tady a tady se zpomalila, už se nám zpomaluje už se nám zastavuje mnohem pomalej, takže víme, že už jsme blízko. Takže zkusíme 4, třeba to tentokrát bude. Takže tady všude doplním krát 4. Takže 8, takže minus 9. 16 minus 18. 32 minus 27. 64 minus 36 je 28. A teď přesně jsme našli tu posloupnost, tu řadu. Takže minus 9, minus 9, minus 9. Takže víme, že toto bude 4 krát 2 na n-tou. A tady bude minus 9. Protože ta řada nám postupovala vždycky o minus 9. Dopočítáme si toto poslední číslo, takže to vyzkoušíme, rovnou uděláme zároveň s tím zkoušku. Takže 4 krát 2 je 8, minus 9 je minus 1, to nám sedí, takže vlastně tady nám plus 0. Zkusíme ještě druhou iteraci, takže 16 minus 18 plus 0 je minus 2. Máme hotovou i zkoušku a víme, že toto je náš vzorec našeho algoritmu. Jestli vám video aspoň trochu pomohlo, budu hrozně rád, když mi přispějete na kafe. Jestli máte lepší způsoby na to, jak to počítat, tak to pište do komentářů. Jestli jsem někde udělal chybu, tak mi to taky napište. Já vám budu držet palce u zkoušky
a zatím čau.